ještě v cíli, dá téměř v cíli. Chtěl jsem říct v čele. Dobře, konceptní paní. Jde. Tak teď se podíváme tady na ten nebezpečný krizík. A jeď, Lucko! Nedej se zavřít! Tak, Kuba zkušeně. Líbil mi, že v příštím kole už to bude nějaký drop tady. Tak to už jsou velmi zkušení závodníci tohle. Tak, přestože dál Kuba Horký. Za ním s desíkou Tomáš Hladík, Martin Čepták. A teď Lucko zaber, dej si těžší a zaber, musíš se dostat před ně. Jeď. Hodí je taky Lucka Brchová, šestkou. A 28 Martin Tourek. Teď tady máme 16 Lukáš Fulín. A jeď, Lucinko, jeď! 20 projíždí také Kristýna Piková. A jeď, musíš to před ně, jeď! Pořádně to rozšlápni! Pozor, jezdí nám tady závodníci. Startovní číslo 24, Ema Lincová. Tak, a jak je na tom Kuba? A jeď, Lucko, už ho skoro máš! 17 je tady Lukáš Frank. A Dupej, už můžeš se teďko naplno! No a Lucka Brchová už je posunula třetí místo. Startovní číslo 16, Kuba Frank. 23. projíždí Atletika. Lež lapy! Martin Tourek. A Dupej, Lucko, těžší a máš ho! Za chvilku ho máš! No tady se bavíme, podívejte se na to. Láďa říká, zastroubilo k mohutnému útoku. A Dupej, větší oblok máš tady dělat, šup! A Dupej! Martin Tourek. A jeď, Lucko, jeď! A těžší už tady! Už ho máš! Tak, já se budu podívat do prostoru do prostoru cíle. Jestli se neměli, tak už jede do cíle v tuhle chvíli. Ještě jednou, abych závodníky. Super, Lucinko, už je tvůj a už ho máš! Ne, já jsem tam nebyl. Tak a Kuba Horký jezdí do posledního kola, přátelé. Kuba Horký jezdí do posledního kola. Zvoníme. Za ním 17. Lukáš Frank. A Lucko, těžší! A jeď! Ale Kuba už nemůže! Šlápni na to! Startovní číslo 6 v tuhle chvíli na druhém místě.
A těžkej, Lucko, těžkej! Jiným ročníkům. A pozor, před tebou je pomalejší jezdec. Prostě naděje. Ale jestliže chtějí do budoucna tyhle ty děti jezdit pro závody na světové úrovni, tak si musí zvykat už od úplného začátku. Jakub Horký jíždí do poslední. Pokud je předposlední šikany. Tamhle je. Dobrý. 28. Matěj Čourek má ještě jedno. Dělej, Lucko, jeď, ještě ho doženeš. Dáš ho, ještě ho dáš. Sekelnická naděje. Tady jde pěkně. Kuba Horký síly, pojďte mu zatleskat. Tak. A pojď, Lucinko, pojď, těžkej. A v tuhle chvíli vidíme, že Lucka Blechová přijíždí. A jeď, super, máš to za sebou. No a 17. Lukáš Frank.